Vítám vás u víkendu. Kolik překážek musí člověk překonat, než dojde k cíli? Platí nebo neplatí, že co je tvoje? To k tobě přijde bez námahy a bude to tak nějak snadno a tam, kde to nejde, tak tam prostě si máme dát pokoj. Zapomeňme na chvíli, na všechny tyto poučky a jen se věnujme tomu, co skutečně chceme. Bez ohledu na to, že to jde nebo nejde. Týden nám přinesl pár událostí, pár myšlenek, ke kterým je dobré se rozpomenout a nahlédnout na ně znovu. Nechme tyto dny proudit myšlenky a pocity jen tak a jen je pozorujme, protože část z nich nás může jemně navádět na novou cestu. K něčemu, co ještě není vidět, nemusí to být ani výrazně tušeno, ale je to takové lehce chvějivé cosi. No a určitě úklid všeho druhu. Všechno očištění, uvolnění cesty, plány, úklid, resty, to nám tento víkend půjde. To všechno je víkendovým tématem. A také sny. Vnímejte svoje sny. Může z nich pronikat něco, co potlačujeme, co si neuvědomujeme a ve snech se to provalí ven. Pronikne to k tomu uvědomění si. A může to být něco, co, když si uvědomíme, tak nám díky tomu přijde takové to, aha, vlastně to je takhle. Tak já vám přeju krásný víkend.